Dobrý den, já se jmenuji Tomáš Franz, jsem ze vzdělávací kanceláře Evropské vesmírné agentury ESA SRO a rád bych vám prezentoval jeden z našich 5 školních projektů Climate Detectives, který je, můžeme říct stručným heslem, o prozkoumání klimatického problému. Tak, Climate Detectives, českým překladem detektivové klimatu, čili o co jde? Jde o to, že si vyberete nějaký problém, který souvisí s klimatickou změnou nebo nějaký jev. Využijete k jeho prozkoumání satelitních snímků, naměřených dat v pozemních měřeních nebo nějakých historických dat. Vyhodnotíte to, budete se snažit ten problém medializovat, například v místních novinách, na sociálních sítích nebo třeba uspořádáte besedu se starostou ve vašem městě. Poté ten váš projekt, pokud budete úspěšní, bude zveřejněn na stránkách Evropské vesmírné agentury a získáte certifikát o účasti. Zde vidíte příklady právě z galerie těch projektů z minulých ročníků, takže potom v nějaké takovéto podobě by tam mohl být zveřejněn i váš projekt. Jaké jsou nejdůležitější termíny a vlastně takzvané fáze celého toho projektu? Musíte se v první řadě zaregistrovat na našich stránkách, a to do 12. prosince, kdy není potřeba mít už nic, ještě něco zpracovaného, stačí mít potřeba ten nápad, co byste chtěli zkoumat, jak byste to chtěli zkoumat a proč to chcete zkoumat. Poté to začnete zkoumat, a sice do 4. dubna, kdy byste to všechno měli vyhodnotit. No a poté se budete snažit o nějakou tu změnu, nápravu nebo medializaci do 4. května, kdy potom i odevzdáte veškerou dokumentaci, kterou k tomu máte. Tak, ta fáze 1 můžeme říct, že je o identifikaci toho problému. To znamená, dostanete nápad, co byste tak chtěli zkoumat, sformulujete si výzkumnou otázku, popíšete ten místní klimatický problém nebo jev, který byste chtěli zkoumat, zdůrazňuje to slovíčko místní, to znamená, musí to být nějaký problém, který se týká vašeho bezprostředního okolí, nemůžete například zkoumat tání ledovců v Himalájích. A popíšete, jakým způsobem byste chtěli ten problém zkoumat, jaká data k tomu využijete, jak ta data získáte. Jaká jsou možná témata a podle čeho je to tam rozděleno? Zde vidíte seznam těch témat, takže můžete se zabývat opravdu širokou škálou problémů, které souvisí s tou klimatickou změnou. Tak poté, fáze 2 je o tom, že prozkoumáte ten klimatický problém nebo jev. Čili v prosinci dostanete od nás zpětnou vazbu k tomu vašemu návrhu, který odevzdáte do 12. prosince. Poté budete využívat ta data ze satelitů, z pozemních měření, ať už z nějakých profesionálních meteorologických stanic, nebo že provedete nějaké vlastní měření, využijete případně historická data. Vyvodíte z toho závěry a my vám k tomu ještě poskytneme v únoru seminář, kdy budete moct se ptát na nějaké věci, které jste zkrátka nebyli schopni sami vyřešit odborníka na klima. A celá tato fáze 2 musí proběhnout do 4. dubna. Fáze 3 můžeme nazvat pokus o změnu. To znamená, vyhodnotíte ta data, která jste získali ve fázi 2 a budete se snažit vymyslet, jak by se ten problém mohl zmírnit nebo dokonce vyřešit. A budete se snažit o osvětovou kampaň. To znamená, jak už jsem říkal, například napíšete článek do novin, uděláte besedu se starostou, budete to publikovat na sociálních sítích, aby se zkrátka o tom, že je tady nějaký závažný problém v místě, kde bydlíte a bylo by potřeba se o něj snažit ho vyřešit. Zveřejníte, nebo poté bude ten váš projekt zveřejněn na stránkách Climate Detectives v té galerii projektů z aktuálního ročníku a celá tato fáze 3 musí proběhnout do 4. května, kdy odevzdáte i vaši finální zprávu. Ta finální zpráva musí být v angličtině, na to bych rád zdůraznil. Jinak ta přihláška teď do toho 12. prosince stačí v češtině. Jak se zúčastnit? Je to týmová soutěž, takže minimální počet v týmu jsou 2 žáci a maximální počet není stanovený. Já jsem se napsal 30, což odpovídá, řekněme, takové běžné větší třídě. A důležité je, že potřebujete mít nějakého mentora, nějakého dospělého člověka, který vás do toho projektu přihlásí,
bude vaším nějakým základním rádcem, průvodcem, ale není to úplně nutné, jde spíš jenom o tu přihlášku. Zaregistrujete se, musí vám být maximálně 19 let, nastudujete materiály, které máte na webu, ať už na našich stránkách, nebo podíváte se do galerie projektů z minulých ročníků, abyste měli představu, jak to celé vypadá. Na stránkách celé té soutěže je i seznam nejčastěji kladených otázek a poté, jak už jsem zdůraznil, ta finální zpráva poté musí být v angličtině, ale tu přihlášku nám teďkonc v prosinci odevzdejte klidně v češtině. Zde vidíte právě náhled, jak vypadá ta stránka s těmi nejčastěji kladenými otázkami. Poté je tady náhled, jak vypadá ten přihlašovací formulář na našich stránkách. Hlásíte se nikoli na stránkách Evropské vesmírné agentury, ale na stránkách naší vzdělávací kanceláře ESERO. A jistě si celou dobu kladete otázku, kde vzít ta satelitní data, ty satelitní snímky. Jsou na to dva hlavní zdroje, které právě poskytuje Evropská vesmírná agentura. A je to platforma, která se jmenuje Climate from Space, a poté je to ještě stránka EO Browser. Jak se s tím pracuje? Asi vás nepřekvapí, že k tomu jsou instruktážní videa a není to nikterak složité, takže získat ta data, ty satelitní snímky pro prozkoumání toho vašeho problému je opravdu velmi jednoduché. Zde máte například snímek z toho Climate from Space, kdy tam je vlastně naše planeta ve 3D, a vy si zobrazíte takzvanou vrstvu nějakého zkoumaného jevu z družic a vlastně natočíte si Zemi na to místo, které vás zajímá a vidíte vlastně i podle rozložení intenzity, jak ten nějaký problém zrovna je nasnímaný v těch družicích. Můžete si i vybrat libovolné časové období, které vás zajímá. A tady zrovna na tom snímku jsou požáry, které byly zachyceny z vesmíru v lednu 2019. A jak vypadá snímek z toho EO browseru? To je, řekněme, pokročilejší nástroj na zisk těch snímků, kdy zase je k tomu návod a dokonce ten EO browser má, řekněme, takový jakoby složitější mod a potom mod právě určený pro vzdělávání. Takže určitě doporučuji ten mod pro vzdělávání, který už má předdefinovaných několik základních režimů, jak z toho získat ty snímky. A tady jsem se například podíval, jak vypadala sněhová pokrývka v České republice. Můžete vidět datum 14. listopadu, takže takovéhle snímky krásné získáte zcela volně na stránkách, které poskytuje, provozuje Evropská vesmírná agentura ESA. Pokud vám nezodpoví všechny vaše dotazy stránky naše, které jsou tady, sros.spaceacademy.cz, nebo stránky přímo celého toho projektu na stránkách Evropské vesmírné agentury, ani třeba, že nenajdete odpověď v seznamu těch nejčastěji kladených dotazů, tak se určitě neváhejte obrátit na mě, máte tady na mě kontakt v podobě e-mailu i dokonce v podobě telefonního čísla, takže napište, zavolejte, určitě se vám budu věnovat. Děkuji vám za pozornost.